Strana 30, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Co? Dle nákresu se strojte obdelník ABCD, vypočítejte obvod obdelníku ABCD, sestrojte úhlopříčky obdelníku ABCD, střed úhlopříček označte S, sestrojte kružnici K se středem v bodě S, o poloměru délka úsečky SA. Mhm. Jsme na opakovací stránce. Já si myslím, že se dokážete do toho pustit sami. Vyřešte, přerušte video, až to budete mít hotové, tak své řešení porovnáte s mým. Tak máte všechno hotovo. Pustili jste si opět video, no a do řešení se pustím já. Tak úloha A. Dle nákresu sestrojte obdelník ABCD. Takže toto budu považovat jako náčrtek. A ABCD znám délku strany AB 7 cm. Ale neznám tady délku strany BC, ale znám obsah, takže z toho se ta strana dá vypočítat. Takže S obdelníku rovná se obsah obdelníku, když vynásobím sousední strany A krát B. Tak z toho já znám, že obsah je 28 cm2. Znám stranu A, ale neznám stranu B, takže B vypočítám tak, že 28 vydělím 7 a to se rovná 4, takže B se rovná 4 cm. Takže tato strana má délku 4 cm a v tuto chvíli již mohu sestrojovat. Takže konstrukce, tak, co si vezmeme nejdříve? Asi nejdříve si vezmeme pravítko. No a narýsujeme přímou čáru. A na té přímé čáře narýsujeme délku strany, čili tohle budeme rýsovat délku strany A, čili AB rovná se 7 cm. Tak, tady si nechám kousíček na rysku a odměřím 7 cm. Tak, výborně mám. 7 cm, ještě popíšu. Vrchol A, vrchol B. Tak, jsme v obdelníku, tady jsou pravé úhly, takže já musím narýsovat kolmice, takže ke kolmicím si vemu trojúhelník s ryskou. Tak, možná, že si to můžu trošičku zmenšit, ten trojuhelník. I to já dokážu tady, abych krásně mohl položit tu rysku. No a ještě to není přesně. Tak, tohle vypadá lépe. Risku položíme přímo na ten bod. Tak, a 4 cm, aby se mě tam vešly. Jeden, Jedna kolmice, tak a druhá kolmice. Tak, co dál? Mám ty kolmice a teďka ty body. Tady. A ty jsou vzdálené od těch vrcholů 4 cm. Tak se vrátím k pravítku a naměřím přesně 4 cm tu štíčka, tak doufám, že budu přesný, to je tady někde, dotáhnu, tak, a ještě tady, tak, no možná trošku ještě. tak, takhle, takže to mám bod, tady D a tady bod C, pravítko, Nakloním vodorovně, přesvědčím no 7 cm krásných. Tak a teďka ty body propojím. Tak, bezvadný tuška. A je obdelník, obdelník ABCD na světě. Vypočítejte obvod. Tak tady mám hezké místo. O rovná se. takže obvod, to je dvakrát součet stran, protože ty strany jsou tady vždycky dvě totožné. Dvakrát A plus B, vždy si nejdříve píši vzoreček. O rovná se dvakrát. A teďka, co já tady mám? 7 cm plus 4 cm. Centimetry. centimetry o se rovná dvakrát, kolik to je? 11 cm o se rovná 22 dva cm. Takže to máme další. Takže narýsováno obvod. Sestrojte úhlopříčky. Tak dobře, tak úhlopříčky. Co to jsou úhlopříčky? Úhlopříčky jsou spojnice protilehlých vrcholů. Takže protilehlý vrchol k vrcholu A je vrchol C. Tak to by mělo být takhle. A protilehlý vrchol k vrcholu D je vrchol B, nebo taky naopak, že jo, k BD. Tak, výborně, narýsujeme. Tak to máme ty uhlopříčky. A Střed úhlo označte S, takže ten střed to je tady, to, kde se protínají. tak. No a sestrojte kružnici K se středem v bodě S a poloměrem délka úsečky SA. Takže tady. Mhm. Tak, na to potřebujeme kružítko se středem s, zapobíchnu sem do, do středu S a teďka poloměr SA, tak, takhle. Výborně. A kroužíme. Protli jsme, protli jsme. Výborně, krásně se nám povedla kružnice S. Tak a co závěrem? Závěrem můžeme napsat, že jsme narýsovali obdelník ABCD, znali jsme stranu délka úsečky AB 7 cm, dopočítali jsme stranu B, čili délka úsečky BC rovná se. 4 cm, no a ještě jsme vypočítali obvod, který má 22 cm. Tak, moje řešení, jak jste na tom byli vy? Já si myslím, že podobně. Ještě se podíváme tady na oficiální řešení, něco podobného. A pozor, já tady mám kružnici označenou jako S, a ona se nazývá K, takže tady jsem udělal jistou chybičku a tu jsem si teďka opravil. Takže možná, že jste říkali si, že tam mám chybu, tak vidíte, je dobré si kontrolovat, aby jsme si na nějaké nepřesnosti přišli.